den, já vás vítám v pořadu Moda bez mola a celý dnešní díl si budeme povídat hlavně o sukních a také o botách, protože nám dojela nová kolekce značky Hispanitas. Jsou to Španělé, kdo miluje pohodlí, krásu a originalitu, tak rozhodně neváhejte, navštivte nás nebo se podívejte na stránky www.lagabriela.cz, tam najdete tyto skvosty. Ale teď zpátky k sukním. Sukně jsou absolutním trendem tohoto podzimu a dokonce i zimy, hlavně ty plizované. My si ukážeme, jak si vybrat sukni, která je plizovaná i na vaši postavu, jak s ní pracovat, jakým botám jí dát, ale abyste se na to podívali teď v praxi aktuálně, tak si pustíme video právě teď. Často se setkáváme s názorem, že plizované sukně pro vás nejsou, není to váš šálek, nikdy se do ničeho netlačte, avšak buďte otevřeni tomu zkoušet a různě kombinovat, variovat. Mějte otevřenou mysl, protože jedině tak najdete něco nového pro svůj šatník a možná zjistíte, že právě sukně je to, co jste celou dobu hledali a chtěli jste vždycky zkusit. Jaký je rozdíl v plizování sukní a jak vlastně nosit ty plizované sukně, jste viděli ve videu, ale já vám teď vysvětlím jednoduchou záležitost. Toto je tyl, to znamená velice, velice jemný materiál. Čím je materiál jemnější, tím to plize není takové, aby vám přidávalo na objemu. Takže tato sukně se hodí i pro ženy, které mají třeba širší boky nebo si netroufají obecně na plizované sukně. Výhodou toho je, že když se na ní podíváme pozorně, tak ona má takový ombre efekt. To jsou efekty, které přecházejí z jedné barvy do druhé. Tady vidíme takovou nádhernou šalvějovou, která jde až do temné zelené a zpátky se vrací do světlou linkaté šedozelené barvy. Vidíme, že vlastně nepoužíváme žádné horizontály, ale jsou to všechno šikminy. Právě proto, aby ta postava vypadala vyšší a štíhlejší. A ten tyl, když půjdete, tak vlastně pod tím máme spodnici, která je takto v tmavé barvě. Pamatujte, že když půjdete, ona se s váma bude vlnit, ale tady nahoře je vždycky naplizovaná jemněji a plize se rozšiřuje směrem dolů. To je to správné naplizování proto, aby v podstatě ta vaše postava vynikla, ale mohli jste si dovolit i s širšími boky tuto sukni. Samozřejmostí jsou v pase gumy. Proč právě guma? Z toho důvodu, abyste v ní mohla sedět celý den v autě, pokud máte takovou práci, nebo třeba v kanceláři a vůbec nic vás netlačilo, protože krása a luxus rovná se pohodlí. Tato plizovaná sukně v tomto kovovém materiálu, který vypadá jako samet, možná i na té kameře se vám bude zdát sametová, ale ona sametová není. Je úplně jemňoulinkatá a opět to plize je správně vyhotoveno. Tady je malinkaté a dolů směrem se rozšiřuje. Všechny sukně ještě podotknu, že jsou podkolení délky, to znamená midi do půlilítek, záleží na vaší výšce. A je to záměr, protože k ním se rozhodně nosí, jak jste viděli i na videu, tmavé punčochy, pokud sukně je tmavá, a také velice oblíbené kotníčkové boty. Kotníčková bota nám nožku protáhne a pokud máte barvu silonky ve stejném odstínu, jako je bota, tak máte neskutečně dlouhé nohy. Takže při představě, kdy máme tuto botu, tmavou silonku a tuto sukni, tak si naopak siluetu protahujeme. Něco málo bych vám ráda řekla také o trendech. Trendy jsou otisk světa, jsou otisk společnosti. Vůbec to není tak, že by si někdo vymyslel u stolu, že trendy bude teďka modrá,
ale skutečně je to odpověď na to, jak se svět chová, jakým způsobem jedná, jak my všichni žijeme. Takže trendy můžeme následovat a nemusíme, protože co je skutečně důležité, tak jste vy. Jste vy vevnitř, v čem se cítíte dobře, co vám dělá radost, v čem jste silní. Ale pozor na jednu věc, kterou vy, milé ženy, často děláte, že se tam uděláte si mezi sebou takovou kouli a řeknete si ne, přes tu kouli já vstupovat nebudu. A tím neskoušíte už nic nového, prostě se mi uzavřete a už nechcete zkoušet, protože vy víte. Spoustu z vás si myslí, že ví a neví. Takže je dobré mít otevřenou mysl, zkoušet nové věci, ale samozřejmě brát pořád v potaz vaše pocity, jestli vám odpovídá ten vnitřní pocit, že ano, tahle nová zkouška je fajn, tohle se mi líbí, anebo ne, tudy já nepůjdu. Takže proč mluvím o trendech a držím kovovou sukni? No je to jasné. Mimo tuto šalviovou barvu a ombre efekty, dalším trendem jsou kovy. V předešlém díle, kde jsme ukazovali kolekci Lorena Vidala, byla sukně, která byla z pevného materiálu. Tím pádem trošičku samozřejmě přidává na bocích a proto se používají různé kardigény a svetry, které ten přechod z té pasové linky do boku trošinku zahladí. Takže máte několik možností. Buď budete takhle tu siluetu kopírovat, jak už jsme si říkali, anebo použijete tenhle ten oversize svetr, který trošinku srovná tu postavu. A pak tam nebude vznikat právě ten přechod pas boky. Něco mezi tím, mezi tou s těmi pevnějšími materiály a mezi těmihle lehkými materiály, které vám nepřidají opravdu skutečně ani gram, tak jsou tyto, které jsou nádherné v tom, že je zde naplizovaná právě krajka. Plize na krajce je skutečně skvostné. Je to něco, co si můžete vzít na nějakou událost, anebo naopak úplně na den a použít právě tenisky. Takže opět si pustíme malé video, jak kombinovat tyhle nádherné sukně v kouzelných trendy barvách, a to je právě šedá nebo kovová, a opozit je přírodní zemitá hnědá do zlatava. Ve videu jste viděli tuto vestu, která má jako náplň peří. Dá se sralovat do takového malého balíčku a můžete si ji brát kamkoliv potřebujete. Vejde se klidně do kabelky. Takže ryze praktická záležitost, pokud ráno vstáváte příliš brzy a venku je zima a nevíte, co například nosit právě s těma plizovanýma sukněma, tak skutečně nebojte se vest a klidně sportovní obuvi k tomu. Další verzí jsou nádherné halenky, anebo halenka, kterou mám na sobě já, velice vyštíhlená, s francouzskou krajkou a lodičkou. Ryze ženská záležitost, kterou můžete najít ve třech barvičkách. A samozřejmě do této kolekce patří i kalhoty. I když jsem říkala, že to bude celé o sukních, tak musím představit tyto kalhoty s lampasem. Nádherný kousek. A proč je tak super, je to, že má střih tepláků, ale materiál kalhot. Takže je tam hra mezi komfortem, absolutním komfortem a mezi právě tou elegancí. Lampas, který prodlužuje nohu samozřejmě a siluetu,
a můžete kombinovat s celou touto kolekcí, ať už se vrhnete do černé, anebo právě do těchto odstínů hnědozlatých. Jsou ženy, které prostě plizovaným sukním na chuť nepřijdou. Pro ty tady máme nějaké jiné vzrušení v podobě kůže. Toto je ekokůže, takže koženka, která se dá prát normálně na ruční praní. A tento střih já miluji, protože podtrhuje ženskou siluetu, podtrhuje ženskost. Vidíme sedlo, které vás nádherně okopíruje a délka je teda zase opět midi. Je pravdou, že midi délka je královnou letošních trendů, takže ty delší délky po dlouhé době nám ovládly módní mola a módu. A tady pro pohyb vlastně je udělaný takovýto protisklad, velmi rafinované právě pro různé zajímavé vzorované punčochy, anebo když jdete, tak se vám to tak jako zlehinka otvírá, ale nemusíte se bát, ono vždycky to bude v oblasti kolen jenom otevřeno, takže pro ženy, které svou ženskost ukážou v něčem sexy, tak je tato sukně a kůže u nás vždy velmi oblíbená. A jako tečku jsem si pro vás nechala skvostný kabát, který je rozhodně jiný. Kdo nás sleduje delší dobu, ví, že máme rádi jiné zajímavé věci, které přesto zůstávají nadčasové. Pepř a sůl s lehkou lorexovou nitkou vždy zůstane nadčasovou barevností, kombinací. A tady vidíme nianci, kdy si hrajeme vlastně i z rukávy. Tak to jednoduše se dá podvlékat. Buď si vyberete tu krémovou nebo černou. Spoustu z vás neví, co dělat se zkrácenýma rukávama. Máte možná něco v šatníku s tím zkráceným rukávkem a nevíte, jak na to. Tak. Teď na toto období je dobré používat tyto dlouhé rukávy, které vlastně z toho jednoduše koukají, ale existuje spousta návleků, rukaviček, polorukaviček, s kterými si můžete hrát a vlastně prodloužíte si tu ruku. Proč se to dělá? Tak za prvé, móda je hra a toto je rozhodně hravé. A za druhé, vám to prodlouží trošičku ruce a prodlouží vám to tu partii, když třeba máte širší ruce tady, tak vždycky tady to předloktí bývá tenčí. Takže vy upozorníte na tu tenčí část na vašem těle. Skvělé je, že tady je dvoucestný zip, takže řidičky zajásají. No a kabátek má takhle kapsy a vlastně k ním jsou ještě kraťásky, které jste mohli vidět po celou dobu tohoto videa. Mají vysoký pás a jsou vyloženě záležitostí na podzim, zima. Já vám tedy děkuji, že jste sledovali pořad Móda bez mola. Tento díl byl plný sukní a krásných teplých věcí, už teda podzimních od firmy Lauren Vidal. V tuto chvíli je kolekce na Ostravě, to musím zdůraznit, protože většina z vás nám utíká na Opavu, takže kolekce je na Ostravě, lze cokoliv stáhnout potom do Opavy, anebo na www.lagabriela.cz najdete tyto skvostné kousky v nabídce a můžete si je nechat vlastně poslat k vám domů, anebo samozřejmě na naše prodejny v Ostravě a Opavě. Já vám děkuji, že jste nás sledovali, děkuji, že na nás nezapomínáte a že si možná díky našemu pořadu děláte krásných pár minut ve vašem životě, že si otevřete obzory a možná si pomůžete módou k tomu, abyste se cítili krásně. A krása dokáže divy, dokáže otvírat srdce a to je pro nás vlastně to poslání. Já vám ze srdíčka děkuju za všechny lajky, za veškerou podporu, za to, když vás potkám na obchodě a vy se otočíte a řeknete mi, že se vám to líbí, že jsme pro vás důležití a vy jste důležití pro nás. Takže děkuji a mějte krásný víkend a uvidíme se opět ve čtvrtek na YouTube La Gabriela.